Vznikne možná nový most přes Ohři na Zlatém vrchu. Vyhláška upravuje noční klid a hlučné činnosti. Do 2 let se stane město první v kraji s vyřešenou dopravou. Začaly práce na parku zážitků. Pořadí třetí most přes řeku Ohři by mohl v dohledné budoucnosti spojit největší chebské sídliště s centrem. Stal by se součástí integrovaného programu rozvoje města, který běží v této čtvrti třetím rokem. Ročně se zde investují desítky milionů korun. Celkem bude investováno do konce roku 2015 zhruba 160 milionů korun. Zjišťujeme, že se nám daří ty konkrétní akce, které máme schváleny, takže se nám daří soutěžit levněji. To znamená, že nám dodavatelské firmy dodávají za nižší ceny, než jsme původně předpokládali. Ve financování tak vznikají rezervy na další projekty. Město proto hledalo, co by čtvrti nejvíce prospělo. Jednou z variant byl nový most, který by spojil Zlatý vrch s městem poblíž stávající lávky pro pěší. Vedle mostu Amerického a vedle mostu na Ajské ulici by to byl třetí most, který by doplňoval vodní infrastrukturu. Ve hře byla také rekonstrukce Dvořákových sadů nebo budování parkovacích míst, ale město by rádo využilo zbylé peníze na most. Což se jeví jako nejúčelnější z hlediska těch budoucích nákladů, protože vnímáme, že to infrastruktura města žádá, že bychom pak stejně k tomu museli jednou přistoupit, ale přistoupit tak, že bychom to financovali jenom z vlastního rozpočtu, což v tomto případě, když je možné z dotačních peněz, by bylo jistě účelnější. Projekt je zatím ve fázi myšlenky, ze které teprve vzejde studie a pak další standardní kroky. Vše se ale musí stihnout do konce roku 2015, kdy projekt IPRM má být ukončen. Ve čtvrtek 15. března schválilo zastupitelstvo města Lokte vyhlášku, která upravuje hlučné činnosti a noční klid. Využilo tak ustanovení zákona o obcích, které umožňuje vymezit dobu používání hlučných strojů. Nejhlučnější asi známe všichni je toto běžné sekání trávy, jsou to různé cirkulárky na řezání dřeva a podobně, kdy lidé samozřejmě využívají převážně soboty, neděle k těmto činnostem. Tak jako v každém městě je jedna skupina lidí, která si nepřeje o sobotách, nedělích a státem uznávaných svátcích být těmito činnostmi rušena. Na straně druhé jsou zahrádkáři, kteří na svých pozemcích nejčastěji používají hlučná zařízení. Zastupitelé proto rozhodli o kompromisním řešení. Od 1. dubna si zastupitelé po kratší diskusi ustanovili, že tato doba bude stanovena tak, že v neděli od 6 do 13 hodin nebude možné tyto hlučné přístroje a zařízení používat. Platí to nejen pro obyvatele rodinných domů, kteří mají pozemky, ale i pro obyvatele činžovních domů, kteří by například chtěli provádět bourací práce nebo vrtání. Od 13. do 22. hodiny je pak možné stroje spustit. I potom je ale nutné dodržet zákonné normy hlučnosti. Dalším bodem vyhlášky je ustanovení o nočním klidu. V pracovních dnech, nedělích a svátcích platí od 22. hodiny do 6. ráno. Z pátku na sobotu a ze soboty na neděli je pak posunut na dobu od 1. v noci do 6. rána. Tak se mohou například konat společenské akce v letních měsících. To ovšem neznamená, že od těch 22 hodin do té 1. hodiny, čili přes půlnoc, mohou být porušeny ty limity podle zákona na ochranu zdraví. To určitě ne. A tam to samozřejmě je postihováno zákonem o přestupcích. Za dodržení norem a času ukončení akce zodpovídá pořadatel. Ten ale většinou velmi dobře ví, že tato povinnost platí. V obřadní síni městského úřadu v Chebu se uskutečnilo tradiční každoroční udělování cen městské nadace Schola Ludus. V úvodním slovu zmínil místostarosta Vladimír Hartmann, že letos se rozdělilo na cenách téměř 200 000 korun. Prestižní cenu Hanze Novotnyho za mimořádné výsledky a dlouhodobou práci na poli vzdělanosti získala letos Alena Dvořáková z gymnázia a ředitel základní umělecké školy Karel Bosák. Dalších 5 pedagogů získalo ocenění nadace Schola Ludus. Z každé chebské školy byly také vybráni nejlepší studenti a žáci. U příležitosti Dne učitelů město ocenilo také jednoho pedagoga z každé základní i mateřské školy. Vedle každoročního oceňování úspěšných studentů a pedagogů se nadace zaměřuje i na financování vybraných vzdělávacích projektů.
Jde například o rozšiřování fondu odborné literatury v městské knihovně, která k tomuto účelu i letos obdržela symbolický šek na 35 tisíc korun. Dalších 15 tisíc dostalo gymnázium na vytvoření názorných pomůcek k popularizaci přírodovědných předmětů. Poklepáním základního kamene začala ve čtvrtek 29. března poblíž místního gymnázia v Sokolově stavba další etapy západního obchvatu. Původní předpokládaná cena se ve veřejné soutěži podařila snížit o rekordních 111 milionů korun na 153 milionů. Jsem velmi rád, že se to podařilo vysoutěžit za podstatně menší peníze, než které byly připraveny, a doufám, že kvalita ani termín neutrpí. Kvalita stavby a termín dokončení. Základní kámen byl položen v místě, kde vznikne okružní křižovatka. Zhruba 1 kilometr dlouhá část obchvatu povede mezi výsypkou a klášterem směrem k řece Ohři. Tam vznikne 160-metrový most a napojení na stávající komunikaci Sokolov-Citice. Financování projektu je z takzvaných 15 ekomiliard, které mají zahlazovat následky těžby uhlí v postižených regionech. Asi nejhezčí na celé stavbě je, že město Sokolov se přímo investičně nepodílelo na této stavbě. Sokolov se v dohledné době stane prvním městem v kraji, které bude mít vyvedenou transitní dopravu mimo město. Sokolov je v podstatě dopravně vyřešen, kromě Tepny, která vede na Kraslice a která prochází podél městského úřadu a hlavně druhé základní školy vlastně skrz historické jádro města. Západní obchvat, který bude dostaven, dejme tomu, do 2-3 let, tuto transitní dopravu, která je opravdu poměrně hustá, odvede mimo město. Nyní začaly přípravné práce. Termín dokončení obchvatu je konec září roku 2014. Minulý týden se začalo se stavbou dlouho očekávaného projektu na revitalizaci Ašského amfiteátru. Přeshraniční projekt, nazvaný jako Park zážitků, si vyžádá náklady 19 milionů korun a je financován z programu Cíl 3. Úpravy sadů míru jsou součástí společné akce s německým městem Bad Elster. V areálu se nachází dožilý amfiteátr. Ten by měl být nejviditelnější částí projektu. Počítáme přibližně s kapacitou 1000 míst v tom amfiteátru. V tuto chvíli tam byla kapacita mezi 500 a 550 sedících diváků. Dalších asi 500 míst by mělo přibýt ke stání. Dosloužilé lavice budou nahrazeny betonovými schodišťovými stupni. V současné době se pracuje na oplocení areálu a přípravě staveniště. Oprav a vybudování se dočkají také pěší komunikace v parku a sadové úpravy v areálu. Bude tam zastřešený amfiteátr, bude tam zázemí pro umělce, bude tam ta galerie s kavárnou. Už v rámci některých minulých projektů tam byly vybudované dětská hřiště. V tuto chvíli se tam budou budovat nové cesty, bude to upravenější, hezčí, takže bude to velice příjemné prostředí v centru města. Kavárna a galerie za celkem 3 miliony korun bude hrazena pouze z rozpočtu města. Pokud by byla zahrnuta do projektu, nebylo by možné například prodávat kávu. Termín dokončení je plánován na konec října letošního roku, ale slavnostní otevření proběhne pravděpodobně na začátku příštího roku. Počká se na partnera v projektu město Bad Elster, až dokončí rekonstrukci svého centrálního parku. Město Cheb se dostalo do top 10 měst s nejlepší strategií přímých zahraničních investic podle prestižního britského investičního časopisu FDI Magazine. Časopis vybral z více než 250 měst východoevropských zemí. Cheb skončil na 9. místě především díky první etapě průmyslového parku. Co se týká vlastních investic, má město pro letošek vyčleněno okolo 400 milionů. Některé projekty se ale neuskuteční. Já jsem na jednání zastupitelstva avizoval, že takovým vážným aspirantem na to je vybudování sportovišť na plovárně ve Dřenici. Jinak o této záležitosti budeme teprve jednat a takovými adepty na vyřazení jsou především investiční akce, které nejsme schopni připravit. Neuskutečněné akce se podle vedení města pouze odsunou a s jejich realizací se i nadále počítá. Jedná se například o vybudování recepce v budově města. Úřadu. Památkově chráněný objekt si vyžádá náročnou přípravu. Odsune se také realizace dopravního hřiště.
hřiště. Už to, že ty akce byly jednou zařazeny do programu investic, tak svědčí o tom, že jsme je považovali za důležité, takže budeme je chtít zrealizovat v budoucnu. Největší investicí je pro letošek úprava levého břehu Ohře. Významné je pokračování obnovy Zlatého vrchu nebo rekonstrukce lesní ulice na sídlišti Skalka. Některé akce nebyly zařazeny na letošní rok, ale byly doplněny. Jako příklad bych uvedl zateplení 6. základní školy nebo rekonstrukci mateřské školky v ulici Do Zátiší na Skalce, která to nezbytně potřebuje. V rozpočtu je připraveno přes 350 milionů na investice a 50 milionů na velké opravy, přičemž město počítá s 200 miliony z dotací. Novopečeného mistra republiky v kategorii reflexní lok občana města Kinšperk nad Ohří Martina Hámora přivítali na místní radnici. Starosta města Tomáš Svoboda sportovci poblahopřál k úspěchu na halovém mistrovství a předal mu drobnou pozornost. Martin Hámor, člen chebského lukostřeleckého oddílu TJSK, v poslední době sbírá úspěchy na různých soutěžích a turnajích. Všichni přítomní mu popřáli především pevnou ruku a další trofeje do sbírky.